Takže čusto fréři, vítejte zpátky u dalšího dílu ARK Survival Evolved. V minulém díle jsme si ochočili Terrorbirda a hned ze začátku chci říct, že jsem toho Terrorbirda zabil. Nicméně má to samozřejmě svůj důvod, proč bych zabil dinosaura, kterého jsem zrovna ochočil. No, teďka už je to vystřihnutý, ale na konci videa jsem zapomněl udělat střih, kvůli kterýmu pár z vás vidělo, že jsem ho vlastně, dá se říct v uvozovkách, force-tamenul. Neboli použil jsem prostě command na to, abych ho ochočil. Nicméně proč jsem to udělal a dělám to pořád? Ne, nedělám to pořád, tohle to byla výjimečná situace, protože jak jsem v tom díle říkal, crashnulo mi hra, nebo spíš fraps, kterým natáčím, mi crashnulo hru a to mi vzalo postup asi hodinový. S tím pádem i to, co jsem za tu hodinu natočil, bylo pryč a taky všechno to, co jsem prostě udělal. Takže jo. Spadlo mě to potom rollbacku vlastně uprostřed kamene, ne na kameni, ne vedle kamene, ale v kameni. Takže jo, to mě docela dost nasralo a nechtěl jsem znovu samozřejmě plejtovat můj čas, protože věřte nebo ne, mám taky plno jiných věcí, co musím stihnout za den. Nicméně ARK každý den pro vás opravdu chci dělat, takže proto jsem použil ten command a chtěl jsem vám to jenom vysvětlit. A Terrorbirda jsem teda zabil, abyste neřekli, ochučíme se ho jindy, a znovu a prostě normálně. Tak, to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct na úvod. A já jsem nemarnil čas a jako takový malinký vynahrazení jsem ochočil tady Stegosauruse. Je kurně velký a nevím, jestli je to prostě nějakým updatem nebo přenastavením nebo čímkoliv, ale zdá se mi, že ty stegosauři jsou prostě o dost větší, než byly. Taky se mi to možná zdá, nevím, ale koukejte, jak má hustý šupiny úplně všude a dal level, ani nevím z čeho upřímně, a přijde mu třeba do života. A ty tady máš hromadu masa, ty tady nepotřebuješ masa, ty tady potřebuješ bobulky, takže jestli ti to nevadí, já si vezmu ten prime meat a dám ho někomu, kdo vlastně žere maso. Já tady asi nic takového nemám, ale že jo. Shit. Budu hodně krutý, když naložím hromadu masa. Asi jo, že jo. Tak jo, to plesnivý maso chci dát do mýho ještěra, co to mělo, pane bože, škorpiona, aby měl žralo, protože škorpioni žerou zkažený plesnivý maso. A chtěl jsem udělat ještě jednu věc a nevím, kde to je, tady je to, paráda. Takže potřebujeme metal ingoty 18 na to, aby jsme si mohli udělat metal sickle, což je docela náročný. Já jsem teda tady vytěžil ještě nějaký železo a dlouho vypálit, bohužel z toho máme jenom 14 kusů a tím pádem nám bude chybět ještě 4 kousky metalu, dobrý, což znamená 8 kusů, takže potřebujeme najít nějaký nový kameny, takový ty bílý, ze kterého toho železa padá o dost víc a hned jak to budeme mít a zpracujeme to železo, tak potom uděláme ten cykl. Ten cykl potřebujeme na to, aby jsme mohli těžit efektivně a o dost rychleji fiber. No a fiber potom budeme potřebovat samozřejmě na milion dalších crafting receptů, ale hlavně na sedlo pro toho stegosaura. A to zase potřebujeme, protože chci dělat ty všechny keříky, prostě zbavit všech bobulek. A Stegosaurus je na to samozřejmě nejlepší, takže proto to takhle dělám. Jakmile budeme mít bobulky, budeme moc dělat hodně narkotik a jakmile budeme mít hodně narkotik, tak všechno ochočování bude snažší a tady je Rubber Beacon, což doufám, že je pro můj level, ale jestli jo, tak by to bylo úplně úžasný, protože v tom jsou dobrý dropy. Prosím, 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 buď pro můj level. Je pro můj level. Postel. Tohle by to postel. To je zlo ze všech těch dobrých věcíček. Teda nechci říct, že postel je špatný drop, jako není, jo, vůbec není špatný drop, ale mohlo jich být asi 1000 vodost lepších. To mi neudělalo zrovna 3x radost, nebudu vám lhát. A nemůžu najít žádný bílý kameny. Já specificky nechci tady ty obrovský šutry, co tady všude jsou. Já hledám taký malinký bobky bílý, ze kterého člověk může vytěžit o dost víc železa než z takovýhle. Já to teda zkusím u tohle, protože možná z těch obrovských skalek toho přece jenom železo bude padat. Tady máme jeden kus. Nope. Ne, je to neefektivní. Prostě jak vidíte, tak dostanu jeden kus železa. Teď jsem měl štěstí, dostal jsem ho zase víc. OK. Jsem přetížený, výborně. Rozbili jsme ten šutr, takže máme 5 kusů metalu, potřebuji ještě 3 kusy metalu, aby jsme mohli udělat
tu věc, co potřebujeme. Takže já jdu asi na pláž, nebudu chodit nikam daleko, vytěžím tady tyhle šutry, co tady hold jsou, a budu doufat, že mi to dá pár kusů metalu. Tak jeden, máme ho doma, ještě dva. Prosím, smiluj se, matko přírodo. Nope. Jak vidíte, je to trochu otravný, když prostě nemáte tady ty velký bílý šutry, nebo velký, jsou strašně malý, ale železa z nich je úplně hromada. Tak kolik to má? 8 kusů, to na bohatě stačí. Takže bum, to vyhodíme. Už bych neměl být přetížený? Ne, nejsem, dobrý. Jdeme to přepálit, tenhle ten rough metal. Uděláme z toho ingoty a hned jak budeme mít ingoty, tak potom můžeme dál postupovat, takže... No, vážně už potřebuji level 35, aby jsem mohl toho Pteradona osedlat. Jakmile ho osedlám, tak tohle co všechno bude rychlejší a co? Oh, ne, to je raptor, dámy a pánové, to je raptor, ale to není obyčejný raptor, to je takový velice, velice odolný raptor, který nevím proč, no vím proč, je to dinosaur z Anunnaki Genesis, pokud se nepletu, a tyhle ty dinosauři nejenže mají o dost víc života, jsou taky o dost víc nebezpečný a nedají se jen tak uspat. Zkoušel jsem to a vážně je to docela průser, zkoušet je ochočit. Takže já se mu zatím zkusím vyhnout, ale jsem na pozoru, dostanu se do základny a zkusím přepálit to železo. Kam on šel, já nechci, aby mi sežral dinosaury, tamhle na břehu je. Oh. Dobrý, jen zůstaň na břehu. Zatím moji dinosauři až na jednoho medvěda jsou docela malý level, takže nechci, aby mě je zabil. Bum, hodíme sem ten metal, ten flint dáme do smity, protože tady se bude určitě hodit. Zkažený maso můžeme dát upřímně do škorpiona, protože je to jeho potrava, jak už jsem říkal. A tady máme další jednoduchou postel a já nevím, jestli si jít spát do baráku, jako druhý respawn. I když to asi neudělám upřímně, takže tu postel zatím schovám. Bude se hodit určitě a nechám ji tady, tak, paráda. Sykl, dobré. Mám jeden ingot a já nevím, jestli to mám jít zkusit nebo ne. Vážně nevím, jestli to mám jít zkusit. Kam šel? Bobby, on je přímo tady dole. Ne, já se jich vážně bojím, já si jich mám docela respekt, protože tohle z toho vypadá jako malinký, nevinnej, raptor, ale vážně to není malinký nevinný raptor, on je silný jako svině a musíte na ně být trošičku vychytralý, jinak budou oni vychytralý. A já jsem doufal, že skočím tady na ten šutr a neskočím, výborně. Takže máme asi smůlu. Super. Bobby! Ne, už mi všechno rozbíjí a zabíjí mě, ne, fakt já nic nevidím, vůbec nic nevidím, jsem úplně totálně seklej. Oh, vidíte tu malinkou čárku života? Oh, on mi zničil úplně veškerý a mor. On je tady druhej! Ne, on mě zabije. Já mám fakt čárečku života. A on jich je tady víc. Ježišmarja, já jsem tak strašně moc rád, že jsem si ochočil toho medvěda. Já jsem měl takový šílený štěstí, že jsem ho včera našel, protože kdybych ho tady teďka neměl, tak bych byl mrtvý už dávno. Já se k vám vrátím hned, jak se moje postava probere. OK, měli bychom se probudit každým momentem, protože... dobrý, jsme vzhůru. On se jaksi sek tamhle a moji všichni dinosauři po něm začali útočit. Takže já využiju toho, že je teďka v rohu seklej a zkusím ho ochočit. Pokud ovšem bude útočit na moje dinosaury, tak umře. Velice, velice snadno, ano. Takže dáme couvačku. Doufám, že mi nic nezabil, protože to bych byl velice, ale velice smutný, kdyby mi něco zabil. Oh, pane bože, vidíte, jak jsou silný? Stego, jsi v pohodě, kamaráde? V pohodě? Vypadá, že jo, ten nemá ani škrábnutí, paráda. Super, a medvěd to snesl jak? Taky bez škrábance, paráda. Jinak vidíte, jaký má šílený level. 249, je to úplně totálně šílený. Já ho odtáhnu trošičku dál. Jak vidíte, má to trošičku i svoje výhody. Ne, nesek se smyžena. Ne, to máš zakázaný se takhle sekat. Fuck! Výborně, ničem si podlal. Nicméně,
Vytáhnu z tohle ty metal ingoty, šoupnu je do smity. Tak, teďka máme všechny potřebné ingredience na sykl, takže mílí, vytvoříme si jeden sykl, stálo to kurva hodně železa, nebudu vám lhát, 18 ingotů. Není zrovna jednoduchý dostat, ani když máte docela velký těžící parametry. Takže, já tam hodím tadyto a potřebuji si opravit tohle všechno. Takže na to potřebuji fiber a kůži. To naštěstí všechno mám, takže se dáme hned do oprav. Nebudeme s tím vůbec, ale vůbec ztrácet čas. Tak, bum, všechno máme, všechno hotové. Jednou ranou, dámy a pánové, mi zničil všechen armor. Jako já vím, že jsem ho měl hodně poničený. To se nebojte, ale i tak, jednou ranou. What? Ok, tak jo. Já se oblíknu, tady nejsem nahatej, přece jenom prší a nechci, aby jsem byl zase nemocnej, takže vezmeme si sykl. Dáme si do nosnosti, protože mi strašně štve, jak jsem strašně rychle přetížený. A mrknu se, jestli tady není nějaký engram, co bychom chtěli vyloženě nutně využít, což by mohl být. Terrorbird sedlo, to se mi líbí, to prostě chci, protože Terrorbirda si půjdeme ochočit znovu velice, velice brzo a mrkneme, jestli tady není ještě něco docela cool, co by se nám mohlo hodit. A není tady nic vyloženě úplně totálně, co musíme mít. Leda ten meč a na to potřebujeme wooden club. A ten zase vyžaduje, oh shit, co jsem to udělal, wooden club, paráda, mačeta, neboli sword se to tady jmenuje, sice je to mačeta, tak paráda, potřeboval jsem na to veškerý engram pointy, ale ten meč je vážně silný, takže mrknem, co to po nás bude vůbec chtít, primitiv, tady to je, tak, chce to po nás 50 metal ingotů, pane bože, to je drahá věc. To je hodně drahá věc. A já na něj budu potřebovat dát asi sedlo, protože jinak ho asi odsud nedostanu. Leda že by. Zničil tohle a doufám, že ho to odseklo, protože jestli to nebo... dobrý, byl zaseklej v tom, už je to dobrý. Tyhle, ty bouřky tady na The Center jsou opravdu šílený. Tak, dobrý, díky moc. Jsem rád, že jsem ho odsekl a uděláme novou rampu, protože takhle to nevypadá dobře. Takže ramp a na rampu potřebujeme 60 dřeva, teč a fiber. Dobrá, takže rovnou otestujeme náš sykl, který jsme teďka dostali. Uvidíme, jak snadno s ním půjde získávání fiberu. 26, 50, 70, 90, 100. To je šílený, ok, stálo to za to, protože fiber ku podivu, když nemáte sykl, tak se sbírá docela blbě, ale s tímhle syklem to je prostě úplně úžasný. Úplně úžasně rychlý, efektivní a jak vidíte, nestracíme žádný čas. Tak, jednu položku jsme získali, víc toho zatím nepotřebuju. Ramp, potřebujeme na to dřevo a teč ještě, takže jdeme na to. Tenhle ten strom já upřímně nechci kácet, ale možná bych to měl zkusit. Možná bych to upřímně měl udělat, takže. Boom, tak, ramp, tak, vycraftíme tu rampu a vyhodíme ty zbylé materiály, co teďka nebudeme potřebovat, což znamená tenhle teč, tohle dřevo taky momentálně nepotřebuju a tu rampu tam jdu opravit, protože mě štve, když něco vypadá takhle, to je prostě nechuť. Tak, vezmeme si rampu, připevníme ji na své místo, tak a jako by se vůbec, ale vůbec nic nestalo, tak. Musím se najíst, protože jak mi dal přes zubu tam ten dinosaur, tak mi to očividně docela vyvedlo z míry. A teďka už jdeme udělat stegosaurovi to sedlo, takže stego a potřebujeme na to teda fiber, ten máme úplně v pohodě, hide máme taky a máme to dřevo, takže já vezmu odsaď ten hide, vezmu si ho, čtvrtka bude asi stačit, pokud se nepletu. A dřevo jsem vyhodil někde tady nahoře, takže si ho na chvilku jenom do inventáře a pak ho zase vyhodím. Tak. Vezmeme to z tego... Wait, co nemám? Potřebuji trochu víc kůže, děláte si ze mě prču. Dobře, tak to vyhodím ještě na chvilku. Půjdu pro další kůži, protože mi ještě kousek chybí. A šup. Tak, výborně. Teď jsme udělali kompromis. Teďka to dřevo. Teďka můžeme udělat to sedlo bez toho, aby nás něco zdržovalo.
Bum! A je to. Za malý moment hotový sedlo. Tohle dřevo jsem přetížený nebo ne? Určitě budu přetížený, takže to dřevo bohužel musím pak vyhodit. A fiber schovám, ok, ale prvně jdeme nasadit Stegosaurovi jeho nové sedlo. Zkusíme, jak je efektivní na ty bobulky, takže... Bum, chlape, tady máš. Nový dáreček ode mě. Oh, to je úplně šíleně hustý. Tenhle Stegosaurus je vodu zeči, než jsem viděl, protože ze zhora jdou vidět ty fialový ostny. A to je úplně krutý. Vypadá dobře. Vypadá velice dobře, Bake, já jdu jenom vyhodit moje fiber a tyhle ty chujovinky. A to můžu hodit upřímně do smity. Aspoň pro zatím, takže bum, bum. A zkažený maso dáme zase do škorpíka, který dal ale level, takže mu rovnou přidáme. Já nevím, čemu mám dávat do škorpiona, jestli mu mám dávat jako do života, nebo do stabiny, nebo do čeho mu mám dávat. A musíte mimochodem vymyslet jméno Stegosaurovi. Tomu teror ptákovi dám jméno z těch, co jste psali pod minulé video, nebojte, já je využiju jenom, až ho zase budeme mít. Takže teďka nechám na vás pojmenování tohle toho Stega. Vypadá fakt docela hustě. Musím říct, že vypadá strašně hustě. Tak jo, jdeme ho otestovat. Nebudeme plejtvat čas a jdeme ho otestovat. Takže tady mám pár keřiků. A... Na jedno máchnutí ocasu 48 narkoberries. Prosím, prosím, tak to je úplně hukot. To je úplně šílený hukot. To znamená, že narkoberries už teďka nebudou vůbec, ale vůbec problém. Mrknem se schválně, jo, za tu malinkou chviličku 278 narkoberries. To je úplně šílenost. Úplná šílenost. Tak jo, já vyhodím nějaký ty berries, co fakt nepotřebuju, aby nás zbytečně nespomalovali. Tak a jdeme vytěžit další, protože potřebuji jich upřímně pár set a proč toho Stega nevyzkoušet, když už jsme si s tím dali takovou práci. Nejlepší na to ale je, když takovýhleho Stegosaura vezmete na místo, kde prostě je nějaká louka obrovská. Když ho vezmete prostě na místo, kde je takovýhle keříků úplně hrozně hodně vedle sebe a pak jenom mácháte tím ocasem, tak máte tohle všechno úplně za malou chviličku. A já jsem odpálil toho Doda. Oh, chudák, nevadí. Tak, kolik toho máme? 500! Ok, to se mi líbí. Tak jo, dáme mu following. Enable following. A dojdeme s ním domů. To bude dost rychlejší, protože on je teďka limitovaný jeho staminou. Ale když nastavíte, aby vás followoval, tak jeho stamina se najednou stane nekonečnou a budete dost rychlejší na místě, než kdybyste šli na jeho zádech. Takže... Doufám, že nevběhne přímo do toho stromu, tak... Prosím, že do něj nevběh. Ne, dobrý, obešel ho. Šikovnej, trochu retardovaný, jako já. Ale zvládnul to, tak pojď. No tak. Bude šíleně pomalej. Vážně šíleně pomalej. Tak. Trochu mu pomůžu. Jo, to jsem... to je ještě pomalejší, no tak. Bude velký jak můj barák, to je úplně... Crazy. Crazy, ok. Vezmu z něj teda ty narkoberries, co jsme teďka vytěžili a já jsem přetížený. To je docela cool vtip teda. Z narkoberries jsem přetížený. To je docela tíha na to, že to jsou jenom borůvky, ne? Docela velká tíha. Takže to uděláme starým, dobrým, efektivním způsobem, kdy to prostě pohazu metr po metru a dostaneme to takhle až do toho grindru, kde to přetvoříme. Bum. Teďka prosím vleď přímo do těch dveří. Hej, vleď do těch dveří, to je paráda. A tady odsaď ještě jeden hod. Oh. A budeme to mít. Bum. Řekl jsem jeden hod a ty přistaneš na tom debilním místě. Dobrý, ale zvládli jsme to, dobrý. Takže, teďka můžu dělat další drogy. Můžeme vykraftit přes 100 narkotik. Během jednoho tlačítka. Paráda, takže... Teďka, zatímco se nám budou přidávat expy za to, že děláme ty narkotika, tak se ještě mrknu na jednu malinkou. Já jsem dělal following, že jo? Sorka, to jsem úplně zapomněl. Takže dáme trošičku zpátečku, jenom abych prošel, jo? Ten krkek má vohle. Ok, to bude stačit a vypneme mu following. Tak. Nechoď pryč, teď jsem tě vyparkoval. Dobrý, zatoč. Dobrý, je šikovnej.
Zasneme tady Forge, protože zatím fakt nepotřebuju, abych tady plateval úplně zbytečně dřevo a suroviny. A jo, myslím si, že až se tyhle si všechny drogy dodělají, nebudu vám lhát, myslím si, že budeme mít o dost víc levelů, co znamená, až se tohle to všechno dodělá, tak my budeme vlastně mít dostatečný level na to, aby jsme udělali sedlo pro Pteradona, takže jo, a až budeme mít Pteradona, tak to nám samozřejmě usnadní další 1000x věcí, protože konečně budeme rychlejší, budeme se moc proletět po téhle mapě. A co byste říkali, kdybych v příští epizodě vzal toho Pteradona a šli jsme se kouknout na lávové ostrovy? Mě šíleně zajímají, jak vypadají. Nevím sám, jak vypadají. Ještě jsem na nich nikdy nebyl, ale zní to prostě drsně, takže se na to chci podívat. Já přijdem zase do váhy a ještě mrknu rychle na engramy. To jsme moc dole, engramy, tak něco velice, velice zajímavého. Tady ty sedla, já si plnost těch sedel jako ani nemůžu pamatovat, protože oni jsou vlastně přidaný kvůli tomu novému modu, kvůli Ananuki Genesis, takže já si hodně z těch dinosaurů a sedel vlastně nebudu znát. Takže já si myslím, že si asi přidáme chitin armor, protože sice můžu jenom jednu část a přidám si teda chestplate, ale myslím, že je to dobrý nápad. Mrknu se, jestli to budu moc udělat ve smithy. Měl bych to být schopný udělat ve smithy, ale nejsem si jistý na... tak už jsem si jistý. Paráda. A mám na to všechno, protože jsme vlastně zabili pár těch robotů a z těch padá chitin. Takže bum, máme na chitin chestplate. Já teda vyhodím rovnou tady ten high shirt, který je oproti tomu chitinu úplně shit. A paráda. Takže teďka o dost víc vydržíme, až budeme mít celý set, tak to bude ještě o dost lepší. A jo, příští část se teda rozhodně těšte na to, pokud budete samozřejmě chtít, že navštívíme lávový ostrovy a konečně osedláme našeho Pteradona. Takže já vám strašně moc děkuju, že jste shlídli další část Ark Survival Evolved. Moc to pro mě znamená, jste nejlepší, broufist vám dávám a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čusté! Frajeři!